Jmenuji se Timon Drahoňovský a jezdím skeleton. V Česku jsem jediný, kdo tady to dělá, tudíž vlastně nemám žádný parťáky nebo dělám to sám, ten trénink chodím sám. Je to trošku složitější, někdy si říkám, že by bylo lepší, kdyby nás bylo víc, prostě, že by se mi to dělalo líp, měl bych do toho lepší tu motivaci, ale nějakým způsobem zvládám. Když se blížím na novou dráhu, tak jako je to o tom, jestli se na ní dobře, jako jsem na ní připravený nebo tak. A jak jsem se na tu stráhu připravený. Tady jsem třeba byl dlouho předtím, tak je to spíš takový respekt než strach. Ale určitě jsem jako ze začátku, když jsem začal, tak jsem jakoby strach mýval. To bylo šílený, jako že jsem měl, prostě jsem ráno nejet, to fakt to do mě cpali horem dolem to jídlo, abych jako byl nějakým způsobem měl tu energii před tím tréninkem. Ale potom postupem času, jak na té dráze jako začnu jako jezdit a on tam bude ty nějaký jízdy a zjistím, že to není třeba zas tak hrozný, tak ten strach jako potom dopadává. Skeleton se ovládá tak, že je to určitě jako hlavou se naklání na stranu, na jednu stranu, na druhou stranu. Potom se tlačí různě ramenama a kolenama do toho skeletonu tím, že on se zohejbá, tak jako pruží, tak tím jakoby to taky zatáčí. A jako třetí bod, kterým se jako zatáčí, jsou špičky. Že já položím vlastně špičky na led a to je jako takový poslední záchrana v pohybovkách. Ale někde se to jako musí používat. Baví mě to, je to adrenalin, je to spoustu věcí. Je to nějakým způsobem styl toho života, je to jako halus, tady, jako když vidíte tu rychlost, tak to je, určitě mi to dává hodně a to mě na tom třeba baví, že právě ta rychlost a ten adrenalin. A jinak jako skeleton jezdím teprve druhou sezónu, dostal jsem se k němu vlastně skrze moji sestřenici, která dřív jezdila za Německo a loni jakoby na loňskou sezónu přešla do Čech. Před každým závodem se jako musíme projít trať, tak abych já věděl, jako kde je jaká zatáčka, abych jako byl připravený, jak se do jaký zatáčky najíždí, jestli vpravo nebo vlevo, kde jsou jaký síly. A je to jako určitě, teď jsme tady 4 dny třeba před tím závodem a jako každý den jsme tady prostě byli a chodili jsme tady, abych já byl prostě co nejlíp na to připravený, protože tohle je třeba pro mě úplně nová dráha, na který jsem dřív nebyl. A tak je to pro mě jako důležité, abych věděl, jak to funguje, všechny ty síly tam. Velký poznatek tady na té dráze, že jedu opravdu rychle, že ten jako rozdíl mezi těma dráhama cítit, že tam jsem jel, dřív jsem jezdil třeba 124 a tady jedu třeba, tady jsem jel prostě 134 včera. Musím na to být určitě připravený fyzicky, abych měl jako dostatečnou rychlost na tom startu, ale zároveň musím být jako mentálně na to připravený tím, že prostě když někdo bouchnu, tak abych se z toho nepodělal. A jel dál prostě, že musím jako prostě být klidnej na to a abych to zvládnul, no. Nesmím přemýšlet, že tady to bylo špatně, ale musím pořád zůstat v tom korytě dopředu. Jako nezamýšlet se tím, co bylo, ale tím, co bude, protože když bych byl myšlenkama pozadu, tak tím to se bude kazit víc a víc dopředu. Naopak se snažit to nějak jakoby zachránit a zjistit, co tam, jako jak se z toho dostat ven. Moje jedna jízda na dráze trvá přibližně 1 minutu, ale určitě to není jenom to. Je kolem toho další spoustu příprav, jako třeba posilovna nebo atletická příprava. A zároveň třeba i mentální příprava, jako že se třeba radím s mýma trenérama, s tou mojí sestřenicí, tou Anou Fernstedt. A to všechno mi potom pomáhá ve výsledku být lepší v té zimě, tady na té dráze. Kdyby se mě nějaký rodiče zeptali, jestli se mají bát o svý dítě, tak řeknu ne. Pokud to dítě to chce dělat, tak ať to určitě zkusí. Samo si najde cestu, jestli ho to bude bavit nebo ne. Na začátku to možná bolí a možná ty děti překonají určitý stresy, ale myslím si, že ve finále je to utuží a že když tomu dávají všechno a dělají to poctivě, tak to má pro ně velký přínos. Je to o soustředění, je to o fyzické přípravě a myslím si, že ty děti to celkově utuží do života. Pro mě určitě největší cíl být co nejlepší, abych nějak překonával sám sebe. A určitě pro mě, jako pro většinu sportovců, obrovsky znamená olympiáda. Ale zároveň bych rád inspiroval další děti, další lidi k tomu, aby třeba začali sportovat nebo začali dělat právě ten skeleton. Is
za mnou, Tomáši. Ale já půjdu. Jako, jestli to půjdeš, tak můžeš zase dělat, jako že chodí, víš, no, jako. Profi, ty vole. Akce. Co je, co bylo téma? Předtím tam.